Prosím vás, buďte ticho. Hej, bandu kreténů! Pojďte si už domluvit na to téma na ples. Tak máte někdo nějaký nápady? Já mám nápad. Mohli bychom dělat folklor. Uděláme třeba country. But I'd been forgotten, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, cotton eye Joe? But I'd been forgotten, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you... Ne, Vali, to by bylo trapný. Uděláme hip hop. Jo. Yeah. Welcome to the candy shop. Hip-hop ne, to má každý. Chce to něco českýho. Co třeba lunetiky? Jo. Nepřines mě čáp. Ne, bude to Mamma Mia. Hele, Lido, tak to fakt ne, to si radši napíšu omelengu.